Ali já sou o. Que não ia o Grã. Não, não é o Grã, é o do. Não ia o Chico. Dion Sanzanet, do Chicada, do CVM Aspra. Tá aqui, já. Mas afnem, takový scénář, no, až takový scénář, ale máme jako hodně, hodně nápadů. Jenže toho byl jediný nápad, který já jsem byl toho jen kanál vidět Sainhead, animaci, jenže a v tom těch by to nemá animace, aby to bylo nikde natočené. No, já nevím, že tě je tak sehnat jako sehnat a číslo, pak ještě udělat, že jak se to bude na to audiovy, takže je to teďka na sehnat 74, útok na dědové spojící, myslím za tři stále časy, kde je, panové, to byl tohle, o které sice 20 něco, ale panové jako já si upustit, má to je to na jako je toho nejstřílem. A víte, jaká je to ulička? Jako tohle, jako, dívám se na video, když se to jako natáčel já. A v tom je to důvě, a vy jsem to já ten kanál. A v tom Vyknal a nám už i teda stál šla buša to bude ještě opuštěnější, jo se to zpět vypadá, protože hej, byl opuštěnější ne o tomto těch a jako, jako asi byl jako klasický vlog, ale ne s tím jo. Okay, a v tom chtějí více lidí, tak jako, že chodí někde a aby to prostě bylo více epištější, jo. Jenže tohle víc by jako kdyby zašel na práci, že jo. To bude každý člověk, který na práci jako se natočí celé. Jako, radši jako svojí cestu, jo. Jenže to bude ještě teď, jo. To je ještě době za krátky. No, a to bylo kolem 6 hodin, myslím, že vždycky. No, se hodně dá, už se pan Kojden, už se zdělal. Hej, ups. Ups, ale hej, no, vždycky tvého se pan Kojden, mám to, ale ještě to bude je to tady, ale nějak se to nedáví. Mám hodně práce. O. Jak už jsem tak, hej, bude si dva ruce, jak no, nemoc klesá, ale to kolikrát, jo. Víš, ono, tohle bylo nejlepší. A potom to musím dejít video, asi ne, nemusím to zvědovat, ale pokud by to jen uviděl a zkoušel to ve hra, tak bude velký problém, že jo. A to je no, jako, to, že už všichni si dojete, u začátku až do konce, tak, ok, začal to na našem hlavním kanále, nebo když, no můj hlavní kanál toho všichni, takže, když to byl ten Jan Hýdeč v Rafina. A to byl Koníček svině. Probu ten druhý kanál, což je teď, jo? A furt se to měnilo, že jo? Ten můj název kanálu. Když měl třeba Bendy, že jo, ty dvě videa, ty numery, možná tři, nevím. To nepamatuji, ale myslím, že budem dvě videa, který ten Bendy vydal. Film, už to jo, mým. Bylo Willy Slenderman, že jo, ten film. Tím pádem jsem to udělal tak, že ej, můj název kanálu je Willy Slenderman. A to také se dělo, takže to mi zopěrák furt dodal.
Όσο είναι αμέσως. Α, και μην το πιέσαι το ζενιό να τάνε τσούχτη καχέσχο, να εμέλαι. Υπάρχει. Μισό γεμό, τρίτσε το γε. Δόλζα μνιέ, να. Ναι, πήγε, φούτεν του πιέσαι βέβαια που πέω. Έχει και σάτς, έχει σλάτς, έχει σουνά. Άσταμ νιρέ τα μωτσέ. Το σαμπέντιο, πάκ το πέω φράφκο, το μαφίε, ας μην σου πω, ας μην σου πω, ας μην σου πω, best of this situation, ουσάν, that's, ήρθαν και είδα πούσι, είναι το best of, ήρθαν πούσου σέχνη, και το μισό, ας το, tady to, tak, to bude mít 3 nebo 6 hodinový video z toho, jak je to best of v tom dajemku, ve kterém to video bude použít, když dáte když to bude mít celý rok to bude podívat, co jsou dělat co, jo? Pak ten video, kde jsou usnáte to bylo stejný, takže to jak to dělá ten, jak se jmenuje, taky dělá best of. A vždycky nám píše, jaký to je datum, že jo. Kdy to bude ani ty videa. To tam můžu mít taky, ale nevím, co to dělá, ale pane nevím, ty jo. Že se jako všechny ty videa, a pak na co, kdy to vyšlo tak, no, no, datumy. A vy se ještě furt tomu, jo, co je. Pak je další rok, že jo, pak je další rok. Vím, že nejpopulárnější video, který tam je Fanišek Mrázek. 8 000 zhlédnutí. Čuval jsem na to, že to je moje nejpopulárnější video. Jako, myslím, že více se točí ty videa, které už jste neviděli, nebo se je to jezy. Se jako to ty se neopakuju. Tak proto jsem to viděl asi. První video, který vyšlo, tak bude jíst 17, jo. To zakázané zpěstí, to se každý bude. Má to méně zhlédnutí, ne? Očekával jsem toho víc. Jako. A potom to bylo pak další video, což je v Sýcánsko, že jo. Dřív to video se jmenovalo GGGG. Tak jsem to třeba slyšel, aby to bylo trochu jednodušší, jo. A to je, že... Okay. Každý ví. Jo, začal jak YouTube. Každý video začal většině YouTube, a to je kdy. A hlavně, co jsem zároveň na těch shots, tak na těch shots už nedačí děti. Jo, že tam je nějaký nadzor, mají tam to datum, kdy to video bylo vydané. Jsou tam i český. Uzuka děti, jo. Takže nadačí na těch shots. Tak jak jsem se díval, jako jako jo, použil jsem si nějaký shots a já uvidím různý datumy, jo, z různých států, že ej, kdy jo, tam byly jako že snad, takže telefon nebo tak nějak, dají to na shots. Já se nevím, videa jsou krátký, to si není jako TikTok nebo Instagram, tak to už bylo. A počkej, tu to musí dělat vůbec, ne, to už udělal shots, když už čiho to TikTok, Instagram, no to byly ty krátký videa, jo. Já to nechápu. Vidím všechno, co vlastně. Jako taky tam mám. Nějaký ty videa, ale buď to jsou parodie, nebo dubbing. Nebo tam je
co tam bylo tam? Bylo sa mafie, těch šoc. No, tohle by bylo i hojiš, nebo ten 3D vlastně, který jsem psal. A než víš, že já nezapomínám, kdy to mám celé. To já ty už ho zapomínám zase psát, jo. Nebo znamená, co jsem to psal, tak se tam, myslím, že nakazil se Afilově, to bylo další psaní, nějaký informace, teda, ne? Tak jo, budem se asi u dalšího já se tím. Čus. Tomorrow is so-